Tak ahoj, já opět zdravím všechny, kteří sledují tento pořad komunikace, konkrétně komunikace neverbální, stále ještě, kde se zabýváme řečí těla a gesty, které vyjadřují mnohdy více než naše slova, které poodhalují, že mnohdy slovy neříkáme, co si skutečně myslíme a cítíme a tak dále a tak dále. Dneska to bude pokračování, co o nás prozradí obličej 2. To znamená, že to předešlé byla jednička. Jo, vidíte, i tou rukou jsem to dokázal ukázat. Takže, toliko asi k tomuhle, budeme se tedy dnes zaobírat obličejem, lícemi a čelistmi, líce a čelist, tak, brada, ústa a rty, lícema a čelistma, protože tam je to pozůstatek duálu a tam by to mohlo být. Já měl z češtiny blbý známky teda, jo, mimochodem. No, ale pojďme na to. Já bych ještě na začátek jako vždy zmínil, že na základě jedné věci nemůžeme úplně vyhodnocovat jako nějaký závěr. Je třeba více gest, více řečí těla, více nějakých informací, ze kterých pak můžeme vyhodnotit. Obličej. No, někdy opravdu je to krásný obrázek. Jindy je to zase taková matlanina, jo? Co si budeme povídat. Někde totiž máme ty dispozice, že i genetické, že jsme se tak jakoby povedli. Ale velká část toho, jak vypadáme, je naše práce. Možná se to někomu nebude líbit, jo? Ale jde o to, jak konáme každý den, jak každý den smýšlíme, protože to se odráží v našem obličeji a ty svaly se tomu přizpůsobují. Obličej prozradí naprosto vše, umí zhruba přes 4000 výrazů. Často čteme z obličeje a z různých částí, jo, jak jsme si popsali minule. A dnes se budeme zabývat spíše jako celou tou oblastí toho obličeje, takže jako by kompletu. Obličej prozrazuje, jak jsem říkal, naše myšlenky, prozrazuje naše pocity, prozrazuje naše zkušenosti. My je někdy rádi sledujeme, protože je opravdu na co se dívat. Fascinuje nás, protože vidíme toho člověka. Ano, nám se líbí postava druhých, to jo, ale líbí se nám i jejich obličej. Je to vlastně ta maska, je to ta persona, my vidíme tu osobnost, vidíme ten příběh, to nás baví, to nás právě fascinuje. Jo, všimli jste si třeba někdy herců, hereček, jak se jim mění v průběhu let obličej, jak se třeba zmenšují oči, zesílují ty lícní kosti a tak dále. Jo, taková ta zaťatost v něčem, jo, nebo zavírají před tím světem oči. Jo, to může být symbolika, jo, to neznamená, že to tak je. Všimněte si, že obličej mění i v průběhu let barvu. Jo, a mění i v průběhu dne barvu. Někdy prostě zběláme, jindy zrudneme, někdy se tvář projasní, když je nám hezky. Že? A než se na to vrhneme, tak bych ještě zmínil jednu takovou zajímavost. Zkuste, pokud máte děti, tak zkuste říct dítěti, ať zahraje dospělého. A všimněte si takového fenoménu zajímavého, že dítě změní tvář a výraz na vážnost, a když hraje toho dospělého, a začne nám rozkazovat a říká nám, co smíme a co nesmíme, a někdy na nás může i křičet. Ale to je taková zajímavost, třeba to u vás tak jako není. Tak, zakrývání si obličeje a chránění si obličeje. No, na to asi nemusím žádný obrázek, tohle je krásně vidět. Znamená to izolaci před nepříjemným světem. Někdy hledíme i skrze prsty, jo, a hovoříme přímo do ruk, jako no já to ale ne, a, jo, takže takhle nějak to vypadá. Člověk se cítí vlastně nepříjemně, není si jist a necítí moc sympatie s tím prostředím nebo s dotyčným člověkem. Ty dlaně jsou vlastně taková bariéra, jo, jakože když to nevidím, tak to tam není. Pak jsme to hráli jako naivní realisti, jako děti, že? Pak jen stačí říct, podívej se na mě a bude ti to jasný, jo? Takže jako když někomu někdo takhle je a vy mu řeknete, hele, dívej se na mě, když s tebou mluvím, jo? Tak ten člověk, ne, ne, ještě více schová a pak jako takhle kouká, to si vyzkoušejte, to je fakt jako sranda někdy. Samozřejmě, že obličej si i chráním, protože máme tam přece jenom spousty smyslů, že jo? Oči, ústa a tak. Emoční asymetrie v obličeji. To ne, že jste od přírody úplně křiváci, ale i to může být právě nějaký projev. Když celý život jste křivák, tak se vám to v tom obličeji zvýrazní. A o tom si pojďme popovídat, jo? Obličej totiž umí prozradit mnoho emocí a to údajně i naraz. Takže můžeme mít dvě tváře, jo? Two face. Jo, takový. Umíme prostě klamat, umíme lhát,
bohužel, mnohdy sami sobě. Může se však stát, že jedna strana s námi tu hru přestane hrát, jo? Že ona vlastně odhaluje, že máme nějaký rozpor, takže sice něco říkáme, o čem jsme přesvědčeni, nebo se snažíme někoho přesvědčit, ale ta druhá část s tím tu hru nehraje a ta je vlastně dělá přesně to, co my cítíme, co opravdu vnímáme jako tu danost, jako tu nějakou pravdu, takže prostě jde o nějaký rozpor. To znamená, že když třeba lžete, že vám u tchýně chutnalo, jo, tak jedna vaše část se bude šklebit a ta druhá bude jako jo, dobrý, dobrý. Rozumíte asi, jo. Nesoulad obličeje a slov, to je vlastně o tom vlastně celá tahle ta první část té neverbální komunikace je, tahle ta část pořadu. Něco je vám říkáno, ale řeč těla odhalí naprostý opak. Jo. Lidé si toho moc vědomi nejsou, protože to ne vždy kontrolují. Vlastně to ne každý je empatický a ne každý to pozoruje a zaobírá se tím. Neboť chtě nechtě, my tohle v podvědomí vyhodnocujeme, jo? Ať to někdo vyhodnocuje vědomě nebo ne, tak v podvědomí to každý vyhodnocujeme a na základě toho, kolikrát i jako fungujeme. Ale aby se to dostalo do té vědomé části, tak kolikrát není čas, nebo prostě v té vědomé části to ani nechceme registrovat, nebo už jsme tak jako otupení, že to ani neregistrujeme. A řídí nás vlastně ty programy podvědomé, případně ty programy, které vůbec nevidíme a které jsme si nahráli do té podvědomé úrovně. Teď to možná zní všechno složitě, ale to nevadí. Chci tím říct, že druhé hned nemusíme odsoudit za to, že něco říkají a přitom pravda je jako jiná a jejich tělo jasně křičí, že ne, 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 takhle to jako není. Jo, já nejsem nervózní. Jo, a takovýhle věci. Nemusíme odsuzovat za to, že lžou. Bohužel se to jako stává, ale mnohdy sami ti lidi neví, jo, jak, co si myslí, jo, kolikrát to ani není jejich myšlenka a tak dále. Někdy je to prostě zábavné pozorovat, jinde méně. A tady asi se bavíme o tom, že prostě když vám někdo lže, tak klame vaši důvěru a u blízkých to není zrovna příjemné. No. Podivín v davu. To je taková zvláštní osoba. Já se zase drbu na té hlavě, protože prostě o tom potřebuji přemýšlet. Ne, ono to někdy taky znamená, že vás, že tam něco svrbí. Takže podivín v davu, to je taková zvláštní osoba. Třeba bych se mohl dát na detektiva, protože na věžích už jsem dokázal člověka rozpoznat, že přichází ten problémový turista, co měl třeba. Jo, nešlo o to, jestli měl jinou barvu pleti, nebo jestli jaké byl národnosti, nebo co si zrovna oblíkal. Ono už prostě bylo poznat, co to je za prototyp, jo, vnitřně. A prostě debil, jo. Šlo ho poznat na dálku, podle chůze, podle určitých gest a jiných projevů, ještě dříve, než vůbec promluvil. Že on se pak doprojevil, no, a dal hřebíček do rakve, takže jenom potvrdil to, co si člověk myslel. A se mnou se jako potázal se zlou, že jo. Nicméně člověk to měl pak tak vycvičený, že z 90% dokázal odhadnout už jako člověka na dálku, zda má lístek, s jakou hláškou přijde, protože ty se furt opakoval narážky třeba na schody, kde jsou WC a mnoho takových jako hlášek. A už jste poznali, kdo se na to zrovna zeptá. Tady taky poznáte, kolikrát nervózního člověka v davu nebo šťastného člověka, to se hodně projeví v nějakých emocích. A ono si totiž člověk myslí, že v tom davu třeba zmizí, jo? Nějaký člověk, který si třeba potáže se zákonem a tak si myslí, že tam jako zmizí, ale někdy se dá odhalit. Jo? A samozřejmě dneska má spousta lidí takovou zvláštní vizáž, takovou jedinečnou prezentaci sebe sama, svého stylu a nějakého postoje. Ale to víc předešlé díly a tím také na sebe hodně upozorní. Úšklebek. Takový ten poloviční úsměv. Když někoho třeba jako napálíte, nebo když jste přistížen při něčem špatném. Jo. Někdy doplněno o takový psychopatický až jako klid. Jo. Můžete se s tímto úšklebkem setkat, i když vás někdo třeba napálí nebo nachytá na špek, jak se říká. Taky značí jakési opovržení, takže v tom nehledejte to zdvořilé chování moc. A mnohdy je doplněno takovým tím zvukem jako tady tohle. A myslím, že jsem to vystihl úplně skvěle. Líce a čelist. Ono nejde o ty svaly žvíkací, ale oni nám dávají i jakýsi tvar naší tváře, který v podvědomí mnohých může být i třeba vůdčí.
a i ta tvář něco prozrazuje. Takže pojďme na takovou krátkou vsuvku. Líce a čelist, masírování lící a obličeje. Jo? Jakákoliv vlastně masáž je uvolňující, takže užitečná při jakémkoliv stresu. Po většinu tohle člověk činí velice jemně, když zrovna přemýšlí. Jo? Nic víc asi k tomu. Bubnování na líčka, takový to jsem já jsem nikdy nedělal, takový tohle poplácávání. No prostě jakékoliv poťukávání znamená, že se nudíme a raději bychom byli někde úplně jinde a raději bychom udávali vlastní rytmus někde právě jinde. Samozřejmě u toho třeba sleduje i ta jiná gesta, jo? Ale výraz napoví, že se někdo nudí a že mu tam zrovna není s váma nejlépe nebo vám. Nafouknuté tváře, to opět je stresová situace, dotyčný řeší nějaký problém a spíše hledá odpověď, ale moc se mu odpovídat nechce a je vlastně opatrný. Není se moc jistý, někdy kulí oči u toho a roztahuje ruce s dlaněmi nahoru, zvedá tak ty ramena a kýve jako tou hlavou, no, takže to je taky to... Takže asi něco takového, měl si to představit. Škrábání po tváři, je to docela příjemné, podrbat se, že? Je to uklidňující, zvláště když cítíte nějakou nejistotu či pochybnost. Někdy je to signál, že vás něco drásá, tedy váháte a máte k něčemu výhrady. Někdy doplňuje takovým, jo, takže třeba nějaká porada, a vy tam, nevím, takže... Jsem to, myslím, předvedl zase úplně skvěle, prostě ten můj herecký výkon. Pohyb čelisti. Přispívání nutnost. Jo. No, čelist zažívá často nějaké napětí, jo, naprostou zaťatost. Jo, nepuštěnou nasrnost doslova. Často to vídám, když lidem podávám třeba tabáček do očí, mapačo, tak v člověku vřou ty emoce, takže úplně zaťatej. No a většinou, když se zeptám někoho, hele, to jsi hodně nasranej, viď? Třeba doma nebo v práci, a potvrdí, jo. Někdy lidé posouvají pro uklidnění čelist ze strany na stranu, ale tak jak to dělal Jim Carrey v Masce třeba, jo. Člověku, jak říkám, vřou ty emoce, takže tím se to uvolňuje. My známe, když dojde třeba k velkému překvapení, že člověku doslova spadne huba, jo. Může se jednat i o ostud, jo, takže že úplně ho to vykulí. Někdy v čelistech přímo pulzuje, když se chystáme na výbuch a jindy vystrkujeme, když jsme naštvaní. Takže to vystrkujeme, nebo úplně vidíte, jak se pulzuje už ta tvář, prostě už, jak to, už je před výbuchem, prostě sopka nějaká. Ústa a brada. No někdy jsme pěkná držka, co si budem povídat. Ústa umí mnohé, nejen ve vyjádření. Skrze ně přijímáme jak stravu, nápoje či dech, vzduch, že? Tak vylučujeme různé zvuky i slova, která mohou být dobrá a velmi léčivá, a nebo se podobají tomu otvoru jinému, který máme. Jo? Ústa jsou velmi citlivá na dotek. Ukazuje se, že jsou vysoce citlivá na dotek, neboť kůže uvnitř úst i na rtech je podobná vlastně kůži intimních partií. Tím jemným kůžičkám tam. Umí též vyjádřit mnohé emoce a též být svůdná a smyslná. Mnohdy doplňují jiná gesta, oči, nos, ruce. Brada může být mužná, no, což já nemám, já to zakrývám vousy. Nebo může být roztomilá, asi podobné jako z rameny. Brada někdy chrání náš krk, ale umí se též vyjádřit. Často je spojena se studem nebo s hrdostí. Jo? Záleží, v jaké zrovna pozici. A ty zvukové projevy si necháme třeba na jindy, co z úst kolikrát vychází na tu komunikaci verbální. Takže nasávání vzduchu, koutky úst. Jo? Takový sací zvuk, který signalizuje strach, znepokojení či úzkost. Já ji teda dělal na plčáka jako had. Takhle, jo. Tohle jsem na ně dělal, on si pak vždycky jako sednul. Byl takový poslušný. Měl to prostě tak ode mě naučený. Ale děláme to, i když nás něco třeba zabolí. Jo? My neotvíráme u toho celá ústa a doslova sípeme a bráníme se volnému pohybu rtu. Takže ještě jedno, taky... Tady tyhle ty zvuky, no. Zadržování dechu. Jo, to ne, když jdete pod vodu a hrajete tady na potápěče si. Ale občas se někdo ve stresu snaží ovládnout svůj dech a tím svou nervozitu. Takže zadrží dech.
Člověk si vybírá mezi útěkem, mezi útokem a mezi ustrnutím. Že? Jedná se tedy o jakýsi signál úzkosti, strachu, když je třeba položena nepříjemná otázka. Doslova tím je vyražen člověku dech, takže si dá čas rozváženou a pak to třeba pustí. Žvíkání. Opět jedna z věcí, co má vypadat jako drsňácky. Jo, ale jedná se o uklidňující stimul, je v celku jedno, co vlastně žvíkáš, ještě žvejkačku, tabák nebo nevím, kůžičku nějakou. Čím rychleji žvíkáš, tím spíše se potřebuješ uklidnit. Jsou tací, co žvíkají i jen tak ze zvyku a nemají v puse nic. Jo, takže to není úplně projev jako drsňáctví, spíše ten člověk hraje si na drsňáka, protože je neklidný. Takže tímhle dává jako najevo, že sice jsem frajer, ale vlastně nejsem. Jo. Kousání do jazyka nebo do tváře zevnitř. Tohle je docela zajímavý. Jo, to pro mě vlastně něco neznámého, hodně kompulzivní jev, který prostě já nevím o něm, že bych ho někdy jako dělal. Ale jo, lidé se obecně koušou, aby se třeba uklidnili, což je zajímavý. Většinou, když mají fakt nějaký nával, výbuch emocí, je to vlastně takový nervózní tik, by se dalo říct. Může se z toho stát i patologické chování. Ale lidi potom si tak okusují jazyk, že mají na něm i vředy, uvnitř si koutky úst, tak si koušou do krve, jo. A vlastně jsou z toho tak nervózní, že se koušou dál a dál. Roztahování úst. Známe to, na něco zapomeneme a odhalíme spodní zuby s takovým tím šklebem, kdy nám jdou rty dolů a klidně si i zasyčíme, jo. Většinou, když něco zapomeneme nebo poděláme, takový jako ajaj. Jejda, úplně to jejda to krásně ukazuje. No. Zívání, no, nejenže zívání velmi uklidňuje a stimuluje oblast čelistí a vůbec jako celého okolí, což ještě více uvolňuje, ale ukazuje se, že zívání též ochlazuje. No. V teple člověk údajně zívá mnohem více, tedy se o to více ochlazuje. Jedná se o rychlý přítok vzduchu pro mozek, no, ten vzduch to ochladí. Zívání uvolňuje stres, my si to spojíme spíše s tím, že nás něco nudí, jo, že se nám chce spát, ale možná jako je těch informací tolik, že prostě potřebujete jako schladit ten systém. Jo. Ceníme tesáky, jo. Někdy u toho zvedáme i obočí, dělají to i primáti, máme strach a ukazujeme zuby, aby měl strach i ten další. Někdy tuto grimasu máme, když jsme u něčeho přistiženi, případně když si hrajeme na to, kdo je zrovna dominantní, třeba v hádce, že jo, s partnerem na sebe ceníme ty zuby, a je jako taký jo, tady tohle, masknutí, tady tohle to. To masknutí, to se nám prostě něco třeba nelíbí, tak se projevíme masknutím, někdy až takovým ťukavým, jo, a rychlým třeba. Silný mlask děláme tak, že s tím nádechem odlepíme jako jazyk od toho horního patra, od těch zubů. Někdy je to doprovázeno i gesty rukou, prostě něco je v nepořádku, děláme to i na zvířata, i na děti, anebo když jste takový to intelektuální hovado, tak i na své blízké, takový, jo. A laur, no, z románu pro ženy známe, jo. No, no, prosím tě, a takhle, jo. Brada nahoru, nebo brada dolů, no, brada nahoru, nebo brada dolů. Jak snadno zde rozpoznat píchu, že? Stačí brada a nosánek trochu nahoru a chůze páva, ale když to není přehnané, jedná se o důkaz jakéhosi sebevědomí, sebejistoty, vyrovnanosti a dokonce hrdosti, takové té zdravé, nežli nějaké arogance. Naopak, brada dolů, tam se vlastně je snaha o nějaké stažení, snahu se schovat. Jo, je fascinující, že ženy spíše zaujmou submisivní pozici s tou bradou, pokud se takhle baví jako s mužem, aby jednak hodili ty velké oči. Jo, a třeba bradou upozorní i na jiné partie, nehledě na její rty, které se asi budou i špulit. A když se přímo ta brada schovává, tak to značí stud, jo, či nějakou nestydatost. Někdy to dělají děti, no, schovají bradu, pohledem hledí úplně někam jinam, jednu nohu mají namířenou taky někam jinam k útěku, mají překřížené ruce, jo, a k tomu třeba říkají, ale já. Dotýkání se brady. Většinou se jedná o signál, že přemýšlíme. Různě se taháme za bradu, za vousy, někdy i za rty.
Když se špulí rty až příliš a oči skoro vypadávají z důlků, tak se přemýšlí spíše o nějakých nekalostech, jo, takhle, rozumíme. No, povětšinou však jde o zpracovávání mnoha informací, někdy i pohled bez mrknutí bývá, jo, a čumění doslova úplně do blba či do výšin, takže většinou člověk o ničem přemýšlí. Samozřejmě to samé je to s hlazením a taháním vousu, jo, prostě cokoliv budete tahat, tak se tím stimulují ty zakončení nervová, potřebujete to prohřát nebo ochladit. A třeba si jenom děláme jako bradu, že prostě wow, podívej, takový jsem chlapák. Rty. A ti vždycky říkala, že ta Angelina Jolie, že má rty, jak kdyby špulila konečník. Ale ano, rty často špulíme, jsou přitažlivé nejen u žen, že jo? Dokonce i u mužů. Jo, i muži si dnes zvýrazňují rty vším možným. Rty jsou bohaté na nervová zakončení, nejenže jsou silným smyslem, jako smyslovým orgánem, ale též jsou smyslné, umí vyjádřit mnohé emoce a v naší kultuře využíváme k polibku. Jsou však kultury, kde je líbání bráno jako odporné nebo nečisté. Jo? A ne každý tvor má takto uspůsobené rty, jako my. Kousání do rtů. Jedná se o uklidňující stimul, ale třeba jsme k sežrání. Jo? Jde o to, že od nějaké doby necucáme prst. Jo? Tak žužláme a okusujeme jiné části těla, které jsou zrovna přípustnější ve společnosti, než abychom tam ocucávali prst, protože prst už necucáme, tak jsme si to nahrali prstem, prst už taky nejde, tak zkoušíme cokoliv jiného cucat. Někdo se kouše do rtu, když je rozloben, povětšinou je zde snaha se vlastně si zabránit něco říci. No, jak kdyby se zasekne do toho. Ale pozorný muž si jistě všimnul, že dívky si jemně koušou rty, když se jim třeba zrovna líbíme, jo, a smyslně se nám tak různě jako odhaluje, vědomě či nevědomky. Oni to teda dělají i kluci někdy, jo, což je zajímavé. Olizování rtů, no tak to může být taky signál, když už jsme tady u tohohle, jo, mám na tebe chuť, jo. Ale když nejde o ty sexuální hrátky či zbližování, tak se povětšinou jedná o uklidňování nějaké stresové situace. Prostě je nějaké znepokojení, tak se trošku ochladíme, jo? Nějaké negativní emoce, a nebo jsou suché rty. Že? Pokud jde o nutkavou záležitost, no, tak to už je pak nějaké hodnocení na místě. Jo? Když se někdo furt tak jako oblizuje, no, to může znamenat zajímavé věci. Že dámy to znáte, někdy přímo pánům jako padají sliny z úst. Vtahování rtů a neotvírání těchto rtů. Asi tohle. Jakoby se člověk uzavíral před světem i slovy. Tento člověk je znepokojen a ve velkém stresu. Nejde mu to ani přes spisky. Jde přímo o napětí v ústech. Je v tom rozdíl, když to srovnáme s viditelnými a zaťatými rty nasupenosti. Jo? Tam už vyloženě jako i ten dech se k tomu přidává. Špulení rtů. Jo, kdo si dá pusinku? No, když nejde o tohle milé gesto, zpravidla se jedná o nesoulad. O nesouhlas s příměsí odfukování. To dělají děti, ale dělají to i dospělí. No, takhle nějak vypadají. Čím více špulíme, tím více nesouhlasíme. Povětšinou se přidají i oči. Je zvláštní, jak jsou ta gesta vlastně rozdílná, když jde o milence a když jde o blízké lidi. No, vlastně, když na vás někdo bude v té jemnosti špulit rty, tak to jakože na pusinku. A když se přidají ty ostatní gesta, máte úplně jinou konotaci. Předstíraný úsměv. No, snaha přesvědčit druhé, že je všechno v pořádku, ať zbytek těla s vámi tu hrát prostě nemusí. Většinou se stává, že tento úsměv umí jen jedna strana tváře, to jsme se bavili o té asymetrii, a oči prozradí ještě více, jo? Prostě to vypadá nepřirozeně. Jo, něco takového. Jo, rozumíme se asi. No a na závěr, ať toho není strašně moc, to si můžete dohledat. Jste šikovní, ne? Tak to prostě podíváte jako na partnera a můžete rovnou zkoumat. Zvednutí horní rt. Jo? Vlastně bych to nejlépe vyjádřil asi takovým nebo fuj. No, takže prostě znepokojení, znechucení, něco se vám nelíbí. Přímo ceníme
na situaci tesáky. Jo? Ať víme, že nám třeba jako nechutná, jde o odpor a nějaké opovržení. Tak. A já myslím, že tohle by pro dnešek stačilo. Bylo to kratší. Za to jsem rád. Ono to mohlo být další. Ono toho je strašně moc, ale já myslím, že je lepší, když studujete sami, pokud vás to zaujme. Tohle je takovej nástřel. Příště bude poslední díl, to je komunikace neverbální prozatím a bude se jednat o řeč těla, krku a trupu. Já vám děkuji těm, co jste vydrželi až sem. To zní hrozně jako kontraproduktivně. Já vám děkuji všem, co jste se dívali a díváte. A máte zájem o nějakou spolupráci, tak se můžete podívat na mé stránky www.paladin5.cz. Tam jsou kontakty a vše, co vám nabízím. A případně můžete dát nějaký komentář pod tohle video, like, odběr, budu jenom rád. A popřeju vám, abyste se měli hezky, krásně a abyste dovedli vědoměji komunikovat jak se sebou, tak s druhými a měli co nejméně rozporu mezi slovy a tím, co cítíte. Ahoj.